Dobrý podvečer vám všem, přátelé, a sledující této stránky Tomáš Lukavec. Já vás srdečně zdravím v tomto vysílání, které dělám jednou za čas. A dělám ho, protože jsem se s váma chtěl pozdravit, chtěl jsem se s vámi podělit o svoje emoce, a zároveň jsem se vás chtěl zeptat, jak se máte? Jak se vám daří? Víte, vy jste se mnou procestovali už kus světa. Byli jsme společně v Tanzánii, ve Vietnamu, byli jsme společně v Thajsku a v dalších krásných zemích a vy mě sledujete už nějaký ten čas, pravděpodobně rozhovory na YouTube s lidmi, které si přejete, abych pozval s různými vizionáři, outsidery. A tentokrát mě čeká odlet do Indie. A já odlétám zítra. A protože mi připadá důležitý s vámi být dál ve spojení, tak se s vámi chci podělit o pár důležitých věcí, které se velmi často objevují na sociálních sítích. Často se mě ptáte do zpráv, nebo mě píšete třeba na Twitteru, nebo na Instagramu. Takže děkuju moc, že sledujete. A poprosím vás, dejte tomuhle videu minutku a dokoukejte až do konce. Protože v Indii já pravděpodobně nějaký čas nebudu mít vůbec internet. A to se váže i na to, kam jedu. Tentokrát se vydávám do Arunachaly, což je jižní Indie. A toto místo je opředené v Indii velkými mýty, legendami. Je to posvátná hora. Kde budu několik dní pobývat v tichosti. A celou tu dobu, i když budu vzdálený na druhé straně planety, budu stále myslet na to, aby se nám tady v Česku dařilo. Aby jsme žili v pokojnosti, ve štěstí a v radosti. Abych byl k vám upřímný, tak když jsem se vrátil do Česka z Vietnamu, bylo to koncem srpna, tak jsem cítil, že se v naší společnosti něco děje, že se společnost svým způsobem probouzí, obnovuje nebo obrozuje, že je zároveň plná obav z toho, co se s námi bude dít a jak se to bude vyvíjet u nás v Česku i ve světě. A já jsem ty dva měsíce, co jsem tu byl, jsem si dovolil navštívit několik společenských událostí a iniciativ. Navštívil jsem demonstraci Česko na prvním místě a navštívil jsem i demonstraci proti strachu od milionu chvilek za demokracii. A já na obou těch akcích jsem procházel mezi lidmi. A koukal jsem se jim do očí, koukal jsem se jim do obličeje a i když novináři a média vytahovali nejrůznější zvláštní fotky těch lidí v nejrůznějších situacích s účelem vytvořit pocit, že nějaký Čech nebo Češka je lepší nebo horší, tak já jsem zjistil, že v očích, ať už na té demonstraci, anebo na té, jsou lidé, kteří prostě a jednoduše mají zájem o to, co se tady bude dít.
A to mi přišlo moc důležitý. Já jsem našel spousty podobností. Viděl jsem maminky, tatínky, babičky, viděl jsem vnuky, kteří stáli na tom jednom a tom samém náměstí s jedinou prosbou, abychom to tady zvládli. A možná to bude znít zvláštně, že to říkám zrovna já, člověk, který cestuje světem a sedne na letadlo a někam letí k posvátným místům a tam objevuje zase nějaké příběhy lidí. Možná to bude znít i legračně, ale zároveň to může znít jako stmelovací výzva nebo přání pro nás, pro všechny. Já bych si opravdu moc přál, abychom spíše v následujících týdnech a měsících hledali to, co nás spojuje. To, co nás dělá sousedy, to, co nás dělá přáteli, rodinami, to, co nás dělá lidmi, kteří spolu mluví jedním jazykem, tím českým. A abychom na chvilku zapomenuli na něco, že je tady přirozeně špatně. Já si to nemyslím. Pokud spolu dokážeme komunikovat, dívat se jeden druhému do očí a nesouhlas s někým, nebudeme vyživovat nenávistí a pohrdáním. A o to jsem se s vámi chtěl podělit. Víte, ještě vám chci říct pár praktických věcí, protože jsou důležité a protože se na ně občas ptáte. Tak já, protože budu ve světě, budu nějaký čas v Indii, nevím jak dlouho, nevím kdy se vrátím, tak jsem se zároveň rozhodl se o vás postarat, alespoň touto formou. A když se podíváte na webové stránky zákonybohatství.cz, tak tam uvidíte, že stále, pokud budete mít jakékoliv otázky nebo budete teďka před Vánoci chtít pořešit to, že vám třeba nepřišla nějaká kniha, kterou jste si ode mě objednali, tak se o vás postará laskavý Petr, který je na e-mailové schránce, takže veškeré e-maily, které pošlete, tak on se o to postará. A zároveň, pokud třeba budete řešit právě zmíněné knížky, že vám třeba nějaká nedošla, nebo máte pocit, že už to trvá nějak dlouho, tak tam máte číslo na Martinu. A Martina se o vás také postará. Takže tohleto jsem se rozhodl pro vás udělat, abyste věděli, že je pro mě důležitý, abyste dostali informace, abyste měli s kým komunikovat. Jedna věc, kterou chci vám ještě věnovat, protože budu někde ve světě a nevím, jak moc budu moci se s vámi těšit, třeba kontaktu, tak jsem si řekl, že alespoň před Vánoci, možná už je řešíte, chci vám dát drobný dárek, nebo dárek, spíše vám dopřát něco, co vás třeba může inspirovat a můžete z toho se těšit. Já jsem pro vás, pro všechny, jako fanoušky, jako sledovatele, připravil 15% slevu úplně na všecko, co můžete najít na webu Zákony bohatství. To znamená, že když si pořídíte jakoukoliv z knížek ode mě, já je tady mám, protože jsem je vezl do skladu, třeba Návrat do neznáma, pokud jste nečetli, nebo Od vize k zisku, nebo Strážce majáku, což je krásný příběh malého chlapce a starce, kteří se setkali u majáku, nebo tuto knížku, můj první si značka, tak jakoukoliv knížku si pořídíte, tak když dáte slevový klíč, dárek, napsáno bez čárky, jednoduše dárek, do formuláře jakékoliv z těchto knih, tak dostanete slevu 15%. Já bych si moc přál vám dát tyhle ty všechny knížky nejlépe zdarma.
protože mám velkou radost, že jsme tady společně, ale zároveň vím, že díky právě těmto příspěvkům nebo tím, že si koupíte nějakou z knih, tak já potom pro vás můžu třeba vylepšovat rozhovory, můžu cestovat, můžu pro vás natáčet. A proto vám chci také moc poděkovat. Poděkovat vám za to, že tím, že si třeba koupíte některou z těchto knížek, tak podporujete i moji tvorbu do budoucna. A za to vám patří veliké díky a moc si toho vážím. Opravdu moc si toho vážím. Slevový klíč já jsem vám dal nahoru. Pokud sledujete na Facebooku na toto video, stačí vložit do formuláře, když budete objednávat toto heslo a slevní se vám to o 15%. Občas se mě i ptáte, jak třeba můžete podpořit i s tím, že knížky máte, tak můžete mě poslat drobný příspěvek, nebo jeho výše záleží na vás. A z těchto příspěvků já hradím právě techniku, softwary na vysílání. Hradím z toho i třeba to, že pro vás natáčím na jiných místech ve světě. A to, že stříhám videa, občas natáčím s některými kameramany, občas střihače oslovím, aby mi pomohl. Tak pokud se rozhodnete podpořit třeba moji tvorbu, tak máte také odkaz nahoře. Děkuju vám opravdu moc. Přátelé, sledující fanoušci, věřte mi, že to, že jsme tady, je pro mě obrovským privilegiem a je mi obrovskou radostí, že můžeme takto společně být propojení i na dálku. Já když cestuju světem, tak každý váš komentář, každé vaše sdílení mi dělá obrovskou radost. Je to pro mě zpětná vazba a sleduju to, vnímám to a vážím si toho. Není to pro mě samozřejmost. A za to vám patří veliké díky. Chtěl jsem vám také říci, že jsem pro vás připravil několik rozhovorů. I když nebudu třeba na internetu, i když třeba budu odpojený, tak na YouTube naleznete rozhovory, které jsem pro vás přichystal. Například s Janou Bobošíkovou. Skvělý rozhovor o tom, jak ona vysílá, jak zve hosty. Mnoho zajímavých názorů. Například také s Mikulášem Minářem. Vy víte, že jsem dělal rozhovor i s panem Vrábelem a panem Havlem, kteří organizovali Česko na prvním místě. A na impuls některých z vás jsem právě pozval i Mikuláše. Také velmi zajímavý rozhovor. Určitě se na něj podívejte, i když třeba máte pocity, že ta demonstrace, která byla, není úplně váš šálek čaje. Budu zároveň také rád, když se podíváte třeba na starší rozhovor právě s panem Vrábelem a panem Havlem. I pokud třeba tato demonstrace nebyla vaším šálkem čaje, myslím si, že tam jsou velmi zajímavé postřehy. A další rozhovory, například s Xaverem Veselým z XTV. Asi dvouhodinový rozhovor, kde vypráví příběhy hostů, svoje pohledy na stávající situaci v Česku, na to, co se děje. Nesmím opomenout Jaroslava Duška. Podařil se mi druhý rozhovor s ním, který budu brzo zveřejňovat. Zároveň také s Petrem Robejškem. Skvělé dva díly rozhovoru, kde řešíme aktuální situaci z pohledu toho společenského, toho, co se podle něj děje, jak se mění ideologie. Abych nikoho neopomenul, tak můžete se také těšit na rozhovor s ekonomy, Ilonou Švihlíkovou, Lukášem Kovandou a Markétou Šichtářovou. No. Podívejte se na YouTube, všechno tam je pro vás přichystaný. Já jsem sám zvědavý, jak se vám rozhovory budou líbit. Dejte mi prosím vědět. Jsem toho takový plnej, přiznám se vám. Jsem plnej toho, co se děje nejenom v Česku, ale ve světě. Jsem plnej toho, co nás všechny čeká. A já nám všem přeju jenom to dobré. A protože myslím, že dává smysl šířit laskavost, tak jsem moc rád, že mě babička s mamkou povolili sdílet s vámi náš výlet do Říma. S babičkou za Bohem jsem to nazval a je to takové jemné vyprávění mojí babičky. V pozadí víry. Jsem sám zvědavý taky, co si o tom budete myslet, jak se vám to bude líbit. Nejsem žádný profesionální dokumentarista, všechno to dělám nezávisle a tak, jak to cítím. Takže jsem zvědavý opravdu. No a co jedu dělat do Indie? Co jedu dělat zase do světa? Možná se ptáte. Víte, Indie
je pro mě velikou výzvou, protože jenom přece je to jiná kultura. Je to úplně jiné přemýšlení. Je to obrovský, zároveň obrovská ekonomická síla, protože Indie je jedna z nejrychleji se vyvíjejících zemí na světě, co se týká ekonomiky. Je to takový boom, řekl bych. A zároveň tam jsou krásně vidět podle lidí, co tam už byly, kontrasty extrémní chudoby a zároveň extrémního bohatství. A co tam jdu dělat? No, odpověď je prostá. Víte, vy co sledujete moji tvorbu nějaký čas, tak víte, že knížka Návrat do neznáma, tahle ta kniha, trošku jsem ji zašmudlal, nějak. Tahle ta knížka vyšla v tomto roce a na motivy nebo na impulzy mnohých z vás jsem se rozhodl, že budu pokračovat. Takže píšu druhý díl této knížky. Bude to Návrat do neznáma 2 s názvem Transformace, v kterém hlavní postava Jennifer bude procházet transformací a vy můžete být součástí a třeba se také transformovat. To už záleží na vás. A proto, pokud jste zvědaví, tak já vám určitě doporučuji přečíst si tuhletu knížku, první díl, aby vás potom bavil i ten druhý. Novinka, kterou pro vás i mám, je, že já v příštím roce, až se vrátím do Česka, tak chystám i nahrávání audio verze této jedničky. Já mám trochu vymluvený hlasivky, já se omlouvám, protože jsem natáčel dneska skoro celý den, takže moje hlasivky to trochu ovlivnilo. Ale moc se těším. Můžu vám už možná prozradit, že jsem teďka v jednání s jednou úžasnou dámou, velmi známou herečkou a není to Sandra Pogodová, s kterou jsem natáčel nedávno, je to jiná velmi známá herečka, která možná namluví hlavní postavu Jennifer právě z knihy Návrat do neznáma. Takže příštím roce se můžete těšit na pokračování, na druhý díl. A já vám všem přeju krásné čtení, pokud se rozhodnete třeba si přečíst právě tento Návrat do neznáma jedničku. Moc na vás myslím, na všechny. Přeju nám vše dobré. Přeju nám to, aby jsme to tady opravdu zvládli. A myslím si, že všechno zvládneme. Čeká nás jedna z největších krizí. Čeká nás jedna z největších příležitostí. Čeká nás období, kdy budeme dost možná více se vracet sami do sebe a budeme přemýšlet, jaký život vlastně žijeme. Budeme si více uvědomovat, jakou hodnotu mají základní věci a dobré vztahy. Budeme sledovat lidi, kteří třeba si neuvědomují, že žijí v takové bublině hamižnosti. A bude pro ně velmi těžké sledovat to, jak materiál, který nastřádali, ztrácí. Já si nemyslím, že nás čeká extrémní chudoba. Já si myslím, že nás čeká extrémní probuzení. V tom smyslu, že materialismus nepřináší opravdové štěstí. A zároveň chci, abyste věděli, že já to neznevažuju a nemyslím si, že si to každý z nás zasloužíme. Jsou věci, které ovlivňovat můžeme a jsou věci, které ovlivňovat nemůžeme. A proto zároveň mám veliké přání, zůstaňme bdělí. Sledujme české politiky, sledujme jejich kroky a především braňme svobodu slova a svobodu projevu. Protože bez toho bude těžké kritizovat, bez toho bude těžké se ozvat, bez toho bude těžké dělat třeba i demonstrace. Já vás moc zdravím, přejte mi šťastnou cestu a já se vám občas ozvu na sociálních sítích. Některý obsah jsem pro vás připravil, takže s vámi zůstávám i takto přes sociální sítě v kontaktu a jakmile dorazím do Indie a jakmile se tam zabydlím a zároveň mě třeba ta tichost nebo to plynutí nějakým způsobem řekne, abych vám dal fotografii, tak vám ji moc rád dám. Do té doby se opravdu opatrujte. Já vám přeju vše dobré. Veškeré odkazy máte nahoře.
Máte tam ode mě i dárek slevového kódu. Pokud třeba ještě hledáte dárky a chcete zároveň podpořit mou tvorbu, tak je to podle mě ideální kombinace. Užívejte si to s radostí. Přeju vám i celé vaší rodině, i přátelům a všem bytostem kolem vás a všemu živému. Jenom to dobré. Díky a zase v dalších videích se na vás těším třeba na YouTube.